Ty vole, to jsem teda nečekal. Tak nic, no. Tak jsem chtěl být vypíčel, vole, aha. Je tohle nemyslíš vážně, že ne? Voda. Rozjeď to! Teď to rozjedeš, ty vole, fakt, do píči! Jeď máš šipku, ty debile, ty vole, vylízanej. Já chápu, že není odsud, jo, ale taky kurva šipku by snad mohl znát. Ne, jste se tady srazili. Jo, vy se táhnete na laně, ne? No, debilové. No vy jste umělci, ty vole. No vy jste umělci, ty vole. Ty vole, to jsi tady moc místa nenechal, ty. Dobrá stopka, vole, hlavně, že ji tam máš ještě. BMW bez blinku. No jo, no, blondýnka, ty vole. Blondýnka a auto jako kráva. Dobře. A jo, ty to tady nezadupávej, díku. Tak je, ty vole. Tohle je hard na parkoviště, to potřebuji. Co jak tak takhle stojíš, jo? V Houstonu máme problém. Kam jsem to jel? Do piče. Zdrogovaný řidič městské hromadné dopravy. Jsem řidič autobusu a nedovolil bych si vozím dennodenně spoustu lidí. Aha. A nedovolil bych si použít žádný drogy ani alkohol za volantem.